barev a flaštiček a štětců. Za 5, za 6 let se trošku jako uzavře, jo. A pak teda jdu po těch schůzích dál a dál. Do škol nastoupí desítky tisíc nových žáků. Budou to děti, které budou trpět na bolesti hlavy, bolesti bříška. A právě proto jsme připravili konferenci, kterou jsme nazvali Ostrý start. Umí opravdu jako pár vět na úrovni A2. Primární je to, aby tady přečkali ten konflikt, aby se mohli vrátit do země, která bude bezpečná. Je jedno, jestli ta hudba, jestli ta píseň je anglická. Na začátku zeptat, co byste vlastně... Cenásobně čili lze poskládat se hodinové kurzy. A ta asistentka musí prostě poržat. Ostrý start. Nashledanou. Ne, snad to nikdo nesleduje, dovolím. Aby se děti těšili do škol, aby učitelé jste měli tu nejlepší práci na světě. Hezký večer. Záznamy všech debat spolu s užitečnými odkazy na probíraná témata najdete na webu ukrajina.npi.cz.